Tak nehodnotí se to dneska dobře. Jsme v podstatě nespokojení s tím zápasem nebo s tím výkonem, protože začátek byl dobrý. Tam si myslím, že jsme hráli velice dobře, ujali jsme se vedení a měli jsme tam ještě další příležitosti ke skorování a tam si myslím, že jsme trošku přestali prostě zakončovat, začali jsme situace přehrávat a soupeř samozřejmě se potom ta hra vyrovnala a my jsme dneska, když to tak jakoby shrnu, tak my jsme dneska udělali strašně moc faulů útočných, zbytečných. Soupeř přesilovky využil, jo, my jsme prostě obdrželi v nich branky. Přesilovky, které jsme na druhou stranu měli, tak ty jsme nevyužili, tím pádem jsme si s nima nepomohli a v podstatě ten výsledek je takový, jaký je, ale určitě jsou to věci, z kterých se musíme poučit, protože v nerovnovážném stavu dneska prostě jsme góly dostali a žádný jsme nedali a prostě pak jsme dotáhli, ještě dali jsme kontaktní branku a znova jsme dostali a to je prostě těžký a pořád něco doháníme a my musíme prostě odehrát disciplinovanější, poctivější prostě zápas a jak jsem řekl na začátku, jsme nespokojení velice. Jo. Děkuji, panu Kotrnovi, poprosím pana Miloše. Tak my jsme naopak maximálně spokojeni. Ten vstup do zápasu asi není nic horšího, než dostat v první minutě gól. Ale co si vážíme na klucích, že neskladali zbraně, hlavu, bylo spoustu času před náma. A ono do té hry dali opravdu dneska úplně všechno. Podařilo se nám ten výsledek otočit už v té první třetině na 2-1. Liberec byl nepříjemný, forčekoval, měli jsme s tím problémy. Ale vyrovnali se v soubojích a potom v té hře si myslím, že bylo hodně dobrých věcí. Ve druhé třetině za mě klíčový moment za stavu 2-1 trestné střílení Liberce, kdy nás podržel Klimson tak, jako nás držel celý zápas. Pomohli jsme si přesilovkama a odvedli jsme skvělou práci v oslabeních. Takže ty special týmy dneska odpracovali ten zápas výborně. Celý kolektiv, celé mužstvo si zaslouží velkou pochvalu, protože takhle se máme prezentovat a takhle se chceme prezentovat do dalších zápasů. Děkuji, pánové, prostor pro vaše dotazy.